Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu ze hry World of Tanks a dneska tu máme další odpovědi na vaše krásné komentáře v průběhu hry, pochopitelně. A další věc, co tu máme, už nejsem Sineček Ináč Junior, už mi nikdo nebude psát do soukromých zpráv, že jsem copyright jméno, akorát, že si dodám Junior za to. OK, už nejsem. Už jsem GameMachine.cz a doufám, že už naposledy přejmenovávám náš účet a proto toto je náš krásný nový účet GameMachine.cz. Tak. Hra už se vám konečně aktualizovala. To je taky další důvod, proč nebyly ty díly ze hry World of Tanks. No tak, proč asi? No, asi vám. Většinou vám to došlo. Protože tu hru zase blbci aktualizovali. No, za 3 dny, až to můžu otevřít, to super. Zase věci, co mi jsou na hovno. No, to už se hodí. Po posledním dílu ze hry World of Tanks se v naší garáži změnila nepatrná změna a to, že místo té A20, jestli se na ní pamatujete, na takový ten ruský křáp, takovou tu plechovku, co furt hořela jako svíčka, jsem koupil tady T-34 verzi 76 a s tou bych dneska chtěl prožít většinu boje. Jinak taky budu skákat tady na KVčka a tady na Tigra a rozhodně nesmíme zapomenout na našeho miláčka Shermana M4A3E8. Takže jdeme na to, začínáme tady T34. První komentář, co tady mám připravený, je od ITA 500 Draxia, sorry, ale to není kvůli tomu, že by jsem tě neuměl vyslovit, to je kvůli tomu, že já jsem si to blbě napsal, škrábu jako debil. Výborně, jen tak dál, děkuji, sladký komentář. Negativní, i já ti dám negativní, to uvidí. S tebe uděláme negativ. Já určitě vím, že vy určitě nečekaně se třesete na Call of Duty, co už vám slibuju takovou dobu. Ano, brzy se ho dočkáte, ale teď už opravdu snad ano se ho dočkáte. Snad se ho dočkáte. Jako já i bych se ho už chtěl dočkat. A proč zase po mně střílíš ty, hajzle, no. Jenom 90 životů mu to ubere. Říkám, já ten tank vůbec nemám vyexpenej, to máme prostě to základní flusátko. No hele, dáme, máme A20, to je ta svíčka, ta pochodeň, nebo jak jsem ji nazýval. Doufám, že nemá tu houfnici. O. V komentářích budeme pokračovat v garáži. Protože jak jsem zmiňoval v posledním díle ze hry World of Tanks, tak pro mě je lepší, když nemluvím v bitvě, soustředím se na hru a pak to všechno shrnu v garáži. Hej, blbé, tady jsem. Tak máme assist. A mám takový dojem, že je to i jako takový normální, že během hry, tak prostě, když tu hru neumím moc, tak že jsem během ní i sticha během té bitvy, že si tu hru i užijete víc. Jo, jestli slyšíte ruštinu, slyšíte dobře. Protože já jsem si zapnul takový mod, je v té hře,
už od počátku stáhnutí, že si tam můžete zapnout jazyky národní jejich. No tak já jsem to udělal a zapnul jsem si normálně, že Němci mi tam mluví Němce, Japonce japonsky, no to jsem ještě neskoušel, ty Japonce. To bude, nebo ty Číňani, jak tam jsou, ježiši Kriste, to bude hatmatilka. To bude horší než to, tyhle, Bulhar skřížený, tyhle, já nevím, s Maďarem. Já osobně tady nevím, jo, ale podle mě do hry přidali víc hráčů, že může být v bitvě. Ty vole! Viděli jste to? No to není možný! Ah, bože. Ale že my z této bitvy vyvázneme bez jediného zářezu na laufnu, nebo na kanónu. No dáme z A20, to už tam nestihneme dojet, to už nám někdo zlikviduje, aha, A20 zlikvidoval někoho. No ten Leopard, no, teď to vím, pancer 4, aha, okej, okay, no, tak to potvrdíme, byli jste dobrý, no. Děkuji, no, aspoň jsme přežili bitvu, což se u nás moc často nevidí. Máme opět pondělí, tudíž čas na World of Tanks. No, tak jdeme ještě jednou s tou naší T-34, ať ji můžeme vylepšit pořádně. Ne, ale my už tu můžeme. Ale i tu věž můžeme vylepšit. Jo, to je ono. Přesně to jsem měl na mysli tohle. Přesně to jsem měl na mysli tohle. Jo, další komentář. Kakao Stoural. Stourar. Dost dobré. Smekám ti poklonu a děkuji ti. No, tak když už jsme v té garáži, tak dáme ještě jeden koment. Vykakal šakala. Asi to má být. Nebo vykakal sakala. Ale sakala podle mě má být šakala, protože nevím, co je to. Jinak sakala. Pěkný video, sdílím tě. O, ještě větší poklona a děkuji ti opět. A úplně poslední koment, co tu mám, je Prtachel. Kámo, hele, prosím tě, napiš mi, když tak do komentářů, jak tě mám číst, jo. Já bych tě nerad jako zesměšňoval tvý jméno. Pěkné video, pokračuj, jenom bych, co bych u tebe volil, je natáčet přes program, ale jak to jde. Jo, děkuji ti. Hele, jednoduchá odpověď. Já jsem už zkoušel natáčet přes program, jenom že nemám ještě mikrofon, takže to asi nepůjde. A video bez zvuku je jako... Nevím, čemu bych to přirovnal. Pes bez kosti. A další tam byl malý zmetek, co mi psal. Byla tam nějaká omluva, jestli jsem to tak pochopil dobře, že ti hodili na krk nějakého nového brigádníka a že ti zlikvidoval nějaký stroje. OK, nic se nestalo, že jsi mi předtím měl blbou náladu, chápu to. Já kdyby jsem byl na tvém místě a někdo mi hodil nějakého nového brigádníka, tak ho asi zastřelím. A OK, tvoje omluva jako se ti asi přijímá, ne jako asi, ale určitě se omluva přijímá, jestli to měla být jako omluva, tak se přijímá na 100%. A budu rád, když budeš sledovat dál tento kanál. Ne Sineček 11 Junior, ale už GameMachine.cz. A určitě vy ostatní, co na to video koukáte a jestli a ještě nemáte odběr, tak šup a dělá tu co nejvíc. No, jdeme na to. Další. Co? Jo. Ježiši, 4000 to jenom. No, 2000 to jo. To bych proto neudělal, že jo.
A ještě tam byl nějaký komentář od malýho Zmetka taky. Jdi na tanky ze zadu. Hele kámo, já jak jsem si to přečet tento komentář, celou dobu jsem to trénoval, nejde mi to. Vždycky mi ten tank buď to, už dál, když k němu přijíždím, anebo mi sejme někdo jiný. Takže budu se snažit, ale díky za radu. Ježiši Kriste, kudy máme jet, co si tu je. To vezmem. Hele, A20, jeď do prdele někam, klid, dej si odjezd. No, tak chvíli se tady zakempíme. Dostřelíme tam. Ale M4 v Sherman. A vypadá to, že je to ta obyčejná, tu bychom mohli dát. Jo, jenže je tam taky Panther 4. Oh, tak tady to dělo mám rád. 163 životů mu ubralo, to je nádhera. 148 za jízdy, paráda. Zkusíme se kolem nich tady nějak obtočit, jak radil malej Zmetek. Zavoláme si sem pomoc. Hej, vy debilové, vy jste žijí na druhé straně! Jako ty vole! Co to kurva je za týmovou práci? No, ty vole, A20 se nám dostává na prdel a je to... To prdele je to s tou houfnicí, takže rychle bych měl zmizet někam do bezpečí. Headzrm. OK, máme, ubralo nám to jenom 140 HP, myslím, nebo nějak tak. Nebylo to nějak velká drastická ztráta životů. Jsme si teď krásně tady vyměnili pozici akorát s nima. Jasně, předsazovat se musí. No paráda, paráda, jen se tam zasekni. Hele, jak radil malý Zmetek. Nádrž dozadu. Hele, pás jsme mu dali, myslím. Že to bylo od nás tedy. A to jsem měl nechat, čo mě tu prdel chvíli. Hehe, máme první zádrž a to prdele, tady máme kávečko, který na to má opačný názor, no a tady tu bitvu jsme prohráli, protože... Protože BOOM! To je nás vyřídili. Tak tady toho ještě dá, to kávečko snad. No tak to už nedá. Jo, dá. No. Tak 6-4 oni vyhráli. No, hele. A tamhle dá se ještě té 34 tamhle vzadu jak hoří. Tady. Hej, přímo hoří. A už je konec. Prohráli jsme, my jsme chcípli. Nebylo to tak úspěšný jako v první bitvě. Ho. Škoda. Škoda, škoda, škoda.
Ha, dlouho hry, které už nebyly vydány. Ha. No tak, Farming už dlouho nebyl, ten byl asi před, já nevím, kolika měsíci teprve. No, Eurotrack, ten už si ani nepamatuju. Takže v nejbližší době byste mohli čekat místo World of Tanks. Tak buď Farming 17, anebo Eurotrack. Protože Farming 19 ji mám sice koupenou, to jsem ukazoval v tom narozeninovém speciále, ale komp s tím nesouhlasí a neusnadní to přístup, jako, aby to bylo, nerozběhne mi to prostě. Lele, B1, T34, to prdele. Ty vole, ten hentr mě sere. Počkejte, já to zkusím jinak. Aaaa, do prče. Zatoč, zatoč, zatoč. Dělej. Zkus to. Já bych chtěl na tu B1, ale ty vole. Ha, B1 se obětovala sama a nám je taky amen. OK. Pardon. A jak by pravil jeden moudrý muž ve hře Vietcong. OK, Trunksy. Tak si dáme teď s tím naším šermenem taky milovaným. No, Kastile. No, ale lidi, já to vidím na poslední bitvu, protože já se ještě musím připravovat do školy. Musím se učit, zítra píšeme velmi důležitou prověrku. A ještě se vracím k tobě, ty fachel, nebo jak tě mám číst. Fakt mi to, kámo, napiš do komentářů, jak se to čte, jo? Díky. No a abych tě potom nečet už nějak blbě. Až jak mi tam píšeš s tím programem, tak hele, já zatím co všechny programy jsem to si stáhl, tak jsou v tom angličtině. A já anglicky to ne. Angličtina to není moje, to není můj šálek kávy, to angličtina mě se nelíbí. Já mám radši naši češtinu, takže já se pokusím stáhnout nějakou češtinu, už mám mimochodem nějaký ity, nějaký jako odkazy od přátel, co mi poslali, od kamarádů. Tam je ta, ty vole, T34-85, ty vole. No. Ale paráda, na tu dáme, na tu si věřím. Ale než bychom měli pomoct tady našemu kolegovi, ale na to serem. A jedeme na tam tu T34. Bum, do prdele, zůstaň. Já ti říkám, zůstaň. Tak ty vole. Odpoď, kurva, to přišlo. Tak jako, dámy a pánové, viděli jste to? Já si ten tank načnu celý. Celý ho dodělám. Jenom prostě chybí poslední zásah. A on, ten debil, M4, támence, nebo co to tam bylo, támence, to VKčko, ty vole, tak prostě se vysere najednou na to. Na ten svůj cíl
a vyžerete mi ten můj? Ale prdele. A máš to, kamaráde. Jo, taky potvrzuju. Tak když je to naše poslední bitva, tak bychom jí mohli vyhrát a přežít, ne? No tak vyhrát možná. Ale přežijem to nevím, protože stojíme proti KV dvojce, ty vole, proti KV jíčce, ty vole, tak to je opravdu na hovno. Opravdu na hovno. A z toho by jeden opravdu zestárnul. Cože? To už jsme my tři jenom naživu? No, tak z mojí, z mojí inteligencí World of Tanks, tak nevím, to asi nevyhrám. Ale zase, když tady koukám na tohle, na 652, že máme základnu obsazenou, jo, tak zase možná bychom to... Já bych rád věděl, kde jsou. No, tak až mě trefí, tak budeme vědět hned, kde jsou. Tam je KV2, tu bychom mohli dát. Jestli nám tady... A, je tam i KV1, takže to je... Já mám takový dojem, že ta KV2 nás nekouká, takže by jsme ji mohli zkusit. A kamarád nám ji hezky začal. A, máš to. O, teď jo, to bylo jen tak takové, jednička sice trefila do předního pancíře, ale neprobila. Ale kamaráde, tu už si udělej sám, jo, protože na to já seru. Kurva, ty máš živole. Ty vole! Je to na tobě, já se... Ty tam máš jet, debile! No ani jsem tam neskutil napsat zprávu. Ty vole, opravdu. No, aspoň, že máme dva zářezy, ale počítáme to, jako kdybychom přežili. OK, dámy a pánové, pokud se vám toto video líbilo, rozhodně ho nezapomeňte ohodnotit lajkem, pokud chcete být, pokud ještě máte tady odběr, prosím o odběr, pokud tak učiníte, tak nějaký ten koment by taky za to stál, když už tam budete tady si koukat na moje videjka. Tak by za to stál nějaký koment taky občas, aby jsme mohli udělat zase nějaký takhle, si pokecat na ty komenty. A když tak nezapomeňte kliknout na ten zvonek vedle toho, když učíte ten odběr, tak tam klikněte na ten zvoneček a to je upozornění, že vyšlo další video třeba jako dnes. Pokud tak někdo má ten zvoneček, tak na chvíli se vám tam objeví, že GameMachine.cz vydal další video. Já se s váma loučím a u dalšího videa někdy opět nashledanou.